Já vás naučím. Česká televize uvádí britský animovaný seriál Matýsek. To všechno zná Matýsek. Velbloud se poved, hotový byl hned. Dva hrby a krk, mám to než by smrk. To nakreslil Matýsek. Já budu moc rád, když si budem hrát. Jsem přece váš kamarád. To je náš známý, to je náš známý kreslíř. Matýsku, nakresli mi klokana. Netrefíš se, netrefíš. Ahoj, Matýsku, ahoj, Jájo. Ahoj, kamarádi. Hej, počkej na mě, Matýsku. Opla. Netrefil. Nechceš dát ten košníš? Ne, zkusím to znovu. Do toho, Matýsku. Do toho, Matýsku. Hop. Ola, ne. Zase netrefil. Ale já to dokážu. Nepůjde ti to, Matýsku, jsi moc malý. Potřebuji jen trochu vyskočit a zdám někoho, kdo umí skákat parádně. Počkej, hned jsem tu. Kdo dokáže tak skákat? Už vím, obr. Už jsem tady. Nakreslím vám. Obra! Jen obr dokáže vyskočit tak vysoko. Ne, umí to i klokán. Klokán? Ano, Jájo. Klokán umí vyskočit až 3 metry vysoko. Dívej se pozorně. Začnu u hlavy. Je malá s 2 špičatýma ušima. Pak budu pokračovat dolů a nakreslím mu záda. A pak nakreslím směrem nahoru pořádně velký oblouk. Vypadá to jako klouzačka. A šup! A teď se vrátím zpátky a udělám mu ocas. Jemine, proč je ten ocas tak veliký? Protože mu pomáhá vysoko skákat. Potom já jo nakreslím zadní nohu jako takový klikyhák a veliké chodidlo. Bříško, krk a 2 malé přední nohy. Pak druhou zadní nohu a na závěr malou čárku tady, jako kapsu. Na co ji má? Na rukavice. Kde pak já, jo? Je na nošení malých klokánků. To je ale nápad. Kapsa na nošení dětí. A já mu udělám pěkný úsměv. Černý puntík jako nos a 2 další puntíky jako oči. A je to. Klokan je hotový. A teď ho můžeme vybarvit. Zdravím, kamarádi. Zdravíme, klokané. Půjdeš si s námi hrát? S radostí. Budeme boxovat? V tom jsem mistr. Ne, hrajeme košíkovou. Košíkovou? Takový sport neznám. Je to snadné. Musíš jen vyskočit a... Hoho, vyskočit? Hračka. A hopla. A hop, a hop. Juhu, klokané. Kde pak jsi? Tady jsem. Yeah. Viděli jste? Umím vyskočit rychle a daleko. Takhle nějak se hraje košíková. Ano, no, ne, ne tak úplně. Vlastně cílem té hry je vhodit míč tamhle do koše. Míč do koše? Ha, hračka. Hopla. Škoda. Vlez mi do kapsy a ukaž mi to. No ano, to je dobrý nápad. Do toho, Matýsku, do toho. Výborně, Matýsku. Já to chci také zkusit, prosím.
Když kreslíte klokana, začnete nejprve hlavou s ušima. Záda nakreslíte jako dlouhou čáru směrem dolů. Oblouček směrem vzhůru. A zase dolů a uděláte mu tak ocas. Pak nakreslíte jednu nohu, vrátíte se nahoru a uděláte bříško. Pak nakreslíte dvě malé přední nohy. A teď mu dokreslíte zadní nohu. A malou čárku jako kapsu. Nezapomeňte na oči, nos a pusu. A teď ho můžete vybarvit, jak chcete. Ahoj, kamarádi. Ahoj. Tak co? Zaboxujeme si? Umím novou hru, košíkovou. Zkus to, je to moc zábavné. Do toho já, jo. Vles mu do kapsy. A teď je řada na vás, abyste si nakreslili klokana. Hodně štěstí! Brzy nashledanou, kamarádi! Nashledanou!